Děkuji, určitě, dobrý večer. Dámy a pánové, nevím, jestli jste si všimli, to je tak 10-11 let, co jsme si dělali legraci tady v tom pořadu a v novinách, že hokejisti na všechno říkají tak určitě. A od té doby za těch 10 let se to rozšířilo, takže dneska už se to používá všude. Si všimněte, jak to úplně odstranilo ano a na cokoliv se zeptáte, tak pokud máte dostat jaksi pozitivní odpověď, tak je určitě. Máte šunku od kosti? Určitě. Jo, já bych si dal ještě kávu v restauraci? Určitě. A ono to vždycky vypadá tak jako pevně a dokonce to na vás dělá dojem, že už jste dávno si měli o tu kávu říct nebo o tu šunku proti ano. Ano je takový krotký, něžný, svým způsobem jakoby nejistý proti určitě. Čili já myslím, že to se rozšíří i dál na úřady, i na svatbu třeba, berete si dobrovolně zde přítomnou určitě. Všechno je určitě. A ono to má hrozný dopad na člověka, já jsem si to uvědomil nedávno, protože mě to teda dráždí, protože ano, se mně zdá případnější. Nedávno jsem stál v pekařství a sám na ty rohlíky a říkám té prodavačce, je to čerstvý? Ona říká ano. A říkám určitě?